Číselný obor 0 až 100, strana 8, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 70 a zároveň menší než 91. Vybarvěte žlutě. Jdeme počítat. 94 minus 10. Odečítám desítku. Musím od desítek. Rovná se 84. 94 minus 20. Dvě desítky.

47. Ještě třetí sloupeček. Pozor, tady stále odečítám 30. Tady se mě to střídalo. Možná, že budou zajímavé výsledky. 96 minus 30. 66. 86 minus 30. 56. 76 minus 30. 46. Takže pozor, další dva sloupečky sami, a ještě abychom nezapomněli na žluté, čili 70 je menší než hledané číslo, a to musí být menší než 91. Hledám 84 určitě, 74. Sem bude patřit také, 64 ne, to je před 70 a to se sem nevejde. 67 se sem také nevejde, 57 také ne, 47 také ne. Co se sem vlastně vejde? 66 také ne, 56 také ne, 46 také ne. Počítal jsem dobře? Jo, ano, počítal. Čili už jsem našel, zbytek doděláte. No a bude tam ještě něco žlutého? Hm, nevím, uvidíte.